Vítám vás všechny nového dílu, my jmenuji Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u krátké a oddychové epizody, ve které si povíme úplně všechno, co víme o Omenovi. Ano, tohle bude příběh o tém speciálním bosovi, který se objevuje každý rok při takzvaném Lunar Festivalu a kterého vždycky zabijete v Moongladu. Omenův příběh začíná již na prastarém Kalimdoru, kde žil a jakožto zvířecí bůh požehnán samotnou Elun, doprovázel všechny lovce, všechny cestovatele a nebo jednoduše kolem jdoucí, aby měli štěstí na své cestě a dokonce někdy radil, kam se mají vydat, kde co najdou a jednoduše všem okolním přál jenom to nejlepší. Když ale přišla plamená legie, měl to být právě Omen, který se sjednotil s obránci Azerothu a vyhledal proto mocného Taurena Hulna Highmountaina. Tenhle Tauren společně s Omenem měl bojovat proti plamené legii. Ale bohužel i na samotného zvířecího boha jednou došlo, když byla jedna velká bitva plamené legie proti Taurenům, elfům a samozřejmě samotnému Omenovi, kteří bojovali v jedné masivní šarváce. A během tohohle boje Omen byl smrtelně zraněn otrávenou zbraní jednoho z démonů, což nakonec vedlo k jeho pádu a poslední věc, kterou Omen udělal předtím, než tady zemřel, bylo, že očaroval mocnou zbraň Hulna Highmountaina jménem Talonclaw, se kterou měl poté Huln vykonávat jeho vůli. Kromě toho si avšak ještě Huln napsal jméno Omen na samotnou zbraň, aby na svého dobrého přítele nikdy nezapomněl. Tohle avšak ještě není konec Omenova příběhu, jelikož tenhle zvířecí bůh byl nesmrtelný. A když byl tedy poražen, měl upadnout do velkého spánku, měl upadnout do hlubokého a felem inspirovaného spánku, což způsobila právě ta otrávená zbraň, kterou byl Omen poražen. Tenhle temný spánek a noční můry, které prožíval, ho nakonec dovedli k šílenství. A Omen se měl po spoustě letech vrátit zpět do Azerothu. Tentokrát avšak jako skorumpovaná bytost. Něco, co připomínalo démona, ale stále mělo sílu Eluny. A netrvalo to dlouho, než se začal prohánět Azerothem a doslova ničit úplně všechno, na co narazil. Jak to tak vypadalo, Omen byl poražen někde v severní části Felwoodu, odkud se měl okamžitě vydat do Moongladu, svaté země druidu a zde zmasakrovat úplně všechny, kteří mu stojí v cestě. Všichni druidi hned začali před tímhle stvořením utíkat, jelikož samotní neměli vůbec nejmenší šanci. A bylo to právě ve vesnici Nighthaven, kde si měli všichni druidi seskupit, svolat na úplně všechny, kteří byli přístupní a postavit se téhle bytosti čelem. Tohle se nakonec podařilo, když samotné monstrum přišlo do vesnice Nighthaven a druidi zde byli připraveni ze sílou měsíce, kterou všichni zaraz vyslali na Oména. A ten měl být oslepen, což ho donutilo se stáhnout do jezera Elunára a zde se měl nacházet do té doby, než se zregeneruje a než bude moci opět zaútočit na Azeroth. Zatímco avšak druidi byli vítězní, tahle bytost se má vracet každý rok od toho, co byla poražena, což bylo shodou náhod právě v okamžiku, kdy se pořádal Lunar Festival a spadá to právě na hrdiny Azerothu, který ho musí každý rok porazit a s domněnkou, že každé poražení Oména mu trošičku ujasní mysl, trošičku mu vyčistí mysl od toho felu, to jsou právě hrdinové, kteří se nyní starají o to, aby Omen zůstal tam, kde je. A možná dokonce jednoho dne se opět zpamatoval. A stal se z něho opět ten Elunou posvěcený zvířecí bůh, který chtěl všem pomáhat, jako býval dříve. Tohle by bylo avšak všechno, co si můžeme říct k dnešní krátké epizodě. A tím pádem já už bych to jakkoliv nezdržoval a myslím, že se můžeme bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro.